Dobré odpoledne, dámy a pánové. Pokud tady teda někdo je, protože zapotřebuji to, že je tady jenom jeden divák, a to je já nebo můj bot. Nicméně, aspoň pro ty, co na to budou koukat ze záznamu, když už ne takhle živě. No jakože všichni hrajou WoWko, tak jsem si řekl, že prostě nebudu mainstream a zahraju si něco jiného. Teda krom toho, že WoWko jsem hrál včera a předevčírem a ještě předtím a ještě předtím. A tak, no, takže dneska to nebude o WoWku, dneska to bude o opicích. Nebo respektive tohle už, no. To je otázka vlastně, co za vývojový stupeň člověka je tohle. No, není to, je to jako mě, no, až jako vidíme. Ale pustíme se do hry, nebudeme to nějak dlouho zahajovat. Mám v ruce ovladač, a mám v ruce Xboxový ovladač. Protože zkoušel jsem to na Steamovým a sice jako hra ho registruje, některý tlačítka funguje a nefunguje tam nějakým způsobem pohyb. Možná to mám jenom špatně namopovaný ve Steamu, že ta potom to bere jako něco jiného. Ale vyřešil jsem to tím, že jsem prostě vytáhl Xboxový ovladač, strčil kabel a hraju. Jo, nic jiného, jediný co, tak jsem udělal nějakou kalibraci, ale mám tady rozehrátou jednu tady lineage, jednu linii. Která se jmenuje test, je to prostě jenom, abych vyzkoušel, jestli ten ovláč funguje, jestli ta hra funguje, jestli tam není něco domrcaseného a tak. Takže dáme si novou. Přemýšlím, jestli se ho dá přepsat. Jo, dá se to přepsat. Nazveme to velmi originálně jako stream. Mimochodem funguje tady klávesnice a myš. A teď jde o to, že když to hrajete opravdu poprvé, tak tady máte opravdu jenom tuhle možnost Game Experience First Time. Jo, je to prostě takový nějaká jako jednoduchá úroveň. Pak teda je tady něco jako Survivor. Jo, podle toho popisku začínáte sami, protože tady v tomhle máte skupinu. Jo, nějaký jako rod, rodinu. Těžko říct, možná tlupu. Tady ten kabel bych potřeboval akorát. Za něco zatnu, no, to je jedno. No a případně custom game, já nevím, co se tady všechno dá nastavit. Jo, ale no, takže v podstatě takhle, můžete si vybrat region. Zatím je tady jenom džungle, můžete si vybrat settlement, je tady jenom nějaký vodopád a velikost, které si ten klan má být jako jenom vy jeden, jestli teda malý nebo střední. Čekal bych, že ty další regiony a settlementy se budou otvírat v momentě, kdy budeme postupovat tou hrou v nějaké ten normální jako nějaký ten normálním game módu. Jo, možná nevím, jestli tady budou ještě další game módy, nějaký hardcore nebo tak, ale nevím. Dáme sem first time, protože já to taky vlastně hraju poprvý. Jo. Nazdar Eli. A ještě si teda můžete vybrat, jak moc chcete, aby vám ta hra pomáhala, jo. Tak od nějakého, že máte plný had a plný tutoriál, že ta hra vám na vás furt něco valí. Jo, až po nějaký riveting. Mám to čtu správně, je to riveting. Rivet je neat, že? Ale asi to nebude znovu neatovaná obtížnost. Kdy nemáte ani had, ani tutoriál, případně potom si můžete vybrat tyhle dvě varianty, které jsou něco mezi tím. Já si dám totál. A ještě poslední věc, co po vás hra chce. Abyste si teda vybrali, jestli začínáte jako malé nebo femalé. A jestli jako samozřejmě samec nebo samice. Není tady těch dalších asi 63 pohlaví, které dneska se tak nějak jako řeší. Jo, nebo teda můžete to nechat na nějakém náhodném výběru. Já budu teda malé, takže jako samec. Jo, samozřejmě male, že, ale ano, budu samec, Eli. Nazdar, Shane. A tady jenom vidíte nějaký jako sumář toho, co jste si vybrali. Tak, teď bude nějaký loading. Mimochodem ta hra pracuje s nějakým jako neuronama, částečně genama a tak dál. Takže tady ty loadingy jsou takový jakože abstraktní.
Ano, viděl jsem, jak to hráli na hře a viděl jsem videa od Steraka, takže nejsem úplně jako 100% že nevím, do čeho jdu. Jo, tady... Hele, uvidím, jako zatím jsem v podstatě jenom dělal to, co jsem viděl u těch ostatních, jakože vzít kámen, sníst bobulky, skákat po stromech. Takže takhle, no. Jo, mimochodem, tady teda část toho nešla vydělat, byli teda všichni lidi, co na tom pracovali, teď dělalo to fakt strašně malé studio. A vlastně hlavní designer je Patrice Desilé, jo, který stojí třeba za úplně prvním Assassinem. Jo, tohle dobře, není to Assassin, ale člověk musí brát trošku na paměť, že to dělalo prostě malý studio a je to taková hodně jako... Není to prostě taková ta mainstreamová hra, je to spíš jako experimentální. Ale líbí se mi to prostě, ten nápad udělat v podstatě evoluci lidstva. Mohlo by být zajímavý to třeba dávat jako do škol v rámci nějaké výuky právě tady tohodle období, jo, nebo něco takového. Má to hodně pěknou hudbu, doufám, že teda moc neřve. Jo, kdyby to moc řvalo, řekněte, já to stáhnu někde. No a právě kvůli ovládání to hraju na gamepadu. Protože je to doporučený pro gamepad a mám gamepad, takže... jsem to takhle skloubil. Druid v kočičí formě určitě. Bůh stvořil vše, včetně těch skamenělin, dinosaurů a tak dál. A jinak ono jsou hry, které na tom gamepadu, jakože ano, když člověk na to není zvyklý na něm hrát, tak je to trošku pain. Na momentě, kdy člověk odehraje, já nevím, já jsem třeba začínal s gamepadem na Dead Spaceu. Jo, a tam prostě mě to naučilo ten gamepad používat. Dead Space, co se týče inventáře, byl na klávesnici hodně jako špatný. Tudná opička byla klovnutá do hlavy. Malá opička je teď. Teď jde o to, že tady máme, jo, krom toho, že teď vidíte takový ty jako bubáky okolo mě, to znamená, že ta opička se bojí. Můžeme takhle si vzít jako inteligenci. Jo, a trošku se rozhlídnu a vidíme, že tamhle. Ještě fokusnem se. Tak si to můžeme takhle zapamatovat. A tamhle máme na naši, řekněme naši bejsku, jo, naše nějaké. Tam máme náš klan. No, samozřejmě dá se tady schovat asi i do nějakých jiných úkrytů. Což opravdě jsem viděl, že to všichni jako dělali tak nějak. Ale já právě zkusím. Chce dostat zpátky do té báze, protože jsem pak nechce z další opicí dolů a hledat to mládě.
Ano, samozřejmě v momentě, kdy má člověk konzoli, tak ne, že by tam nešla klávesnice myš připojit, ale ten gamepad je tak nějak jako, že primární, no. Na to ovládání není až zas tak jako špatný, co se týče tady toho lození a skákání a podobně. Tak dobrý, dostali jsme se teda domů. Já samozřejmě tohle je nějaký mládě, takže za to moc hrát jako nemůžem. To, nebo teda tady v tom prologu, řekněme, že ano, ale... Dostali jsme se domů. A nevím, jestli to je jenom kamarád, nebo bratr, nebo sestra, nebo tak. Ono, tato animace se přehraje v momentě, kdy toho malýho jako doveze, to nesete zpátky. Jo. A je to úplně ta samá animace. Popravdě teď oni tady nějak jsou jako smutní z toho, že teda jeden ten člen té tlupy zemřel. A to nevím, jak by se ho dozvěděli, jo? Dobře, asi chápu. Když se asi vrátí to mládě samotný, že je to třeba nějak napadlo, ale... No, ale budiš. No, tady vidíme... To, co je úplně důležité, je v podstatě energie. Jo. Je tam nějaká stamina. Případně je tam nějaká jako... Nějaké takovýhle věci, samozřejmě většina. No, trošku tohle ovládání. Naskočíme tady, tohle bude teda asi samice zrovna, ale... Můžem takhle teď už ovládat. V podstatě můžem ovládat jakoukoliv z těchhle opit, jo, stačí v podstatě se na ní přepnout. Jo. Nějakým způsobem. Jo. Takhle. Teď jsme tadle v opice a tak dále, jo. To, co je... Dá se nějak zrušit ten fokus. A to je jedno, tak já to vidím tu značku. To, co je na, jako pod kamerou, tady, úplně, krom toho, že je tam chat a diváci a tak. To kolečko, to vlastně ukazuje nějaké vztahy v rámci té tlupy. No, můžeme tady opice. To takhle drbat. A jde o to, že tady ty akce jsou takový, že když to musí, jo, držíte a když slyšíte takové jako kliknutí, tak pustí to tlačítko. No, když to nedáte správně, tak vidíte, že ta opice se po mně vožene. Když to udělám správně, tak je ráda. Tak teď jsem... Utvořili jsme dvojici. To je pár. Není ale otázka. Tohle je adult female. Předpokládám, že ty, co jsou pod ní, jakože... Tak jsou to její děti, asi. Když se do ní přepneme. Tak to je vak, to je taky adult female. OK, tak. Myslím si, že takhle úplně jako to párovat nebudeme. Že na nějaké LGBT věci máme ještě pár milionů let čas. Ale pojďme se trošku podívat tady po okolí. No, samozřejmě jsou tady takovýhle věci jako třeba řeka.
Můžeme nabrat vodu. A pokud je kolem něčeho, tady taková ta černá aura, tak to znamená, že my nevíme, co to je, my se to prostě bojíme. No, to je moc pěkně vyjádřený, jakože pocity těch opic, které prostě jako jinak než vizuálně nebo zvukově z počítače nedostanete. Leda, že byste teda napojili elektrody přímo do mozku a posílali ty pocity jakože takhle. No, nicméně, když si k tomu čuchneme a trošku to ochutnáme, zjistíme, že to je dobrý, že nám to neublíží. A už vidíte, že i zbytek té tlupy přišel a pije. No dobrý, někam odešel, musel prozkoumat. No, tady vidíme nějaký prostě bobulky, se utrhneme. No, si můžeme inspektnout. Jo, nevíme, co to je, tak jako řekl. Ale voní to dobře, jo. OK, tak je to nějaká tummy berry. Můžeme taky sníst. Vidíme, že prcek chce taky, ale... Jo, zároveň jsme tady získali nějaký feed. Úplně nevím, co ty feety jako dělají, ale... No, nicméně takhle jako můžeme poznávat ten svět okolo. Jo, pomocí toho, že něco vezmeme a pak to jako očicháme. Když jsme našli nějaký horsetail. Nějaká přeslička nebo něco, co se taky dá jíst. Jo, tady kolem... To nevím k jakým skoku. No nicméně tady máme, jako říkám, takhle můžete prostě chodit, trhat různé věci, zjišťovat, co je to zač. Jako možná jo, možná ty feety jsou tam něčemu takovýmu, jo. Tady s tímhle nemáme moc co dělat, no. No. Pojďme. Mimochodem, není to jediný smysl, co máme, jo, že jenom tak jako bereme věci, díváme se na ně a zjišťujeme, co to je zač. Jo, je tady čich, kdy prostě takhle něco cítíme. Můžeme se na to teda jako zaměřit. Zjistíme, jo, cítím vodu. A tamhle něco. A tam je opičák, ten smrdí. Tamhle další opičák. A tamhle, no, to... Jo, to smrdí jako ty tummy berry, které jsem před chvíli jedl. Co to je jedla? Nazdar kaozy. A dá se to přepnout na... Toto je jako čich. Dá se to přepnout na slyšení. Jo, a tady vidíte vlastně, odkama jdou nějaký zvuky. Jo, třeba tamhle něco zase můžeme se na to jako zaměřit, chvíli poslouchat. Zjistíme, jo, to je opičák. A právě tady těma činnostma, co děláme, vidíte, že tam máme major neuron, tak se nám vylepšily smysly. Jo, protože ty smysly používáme, tak prostě jsou lepší. No. Potom posledním takovým, řekněme, jako smyslem, to už jsem použil u toho malýho, je inteligence. Což se dá spíš brát jako tak, že se nějak jako koukáme kolem. Jo, vidíme, že některé ty věci, co už jsme předtím identifikovali, jo, začichali nebo slyšeli, tak už máme identifikovaný, jo, že prostě tamhle jsou nějaký opice, dobře, členové našeho klanu. Jo, tamhle prostě je ta voda, tady je něco, co neznáme. Tak se na to zase můžeme zaměřit. Jo, ale my nevíme, co to je, jo. Prostě... nevím, co to je, prostě nemám takovou inteligenci. Nikdy jsem to ještě neviděl. Jo, takže... Pojďme, takže jako můžeme sem dojít.
Jo, a... Musí teda nějak to prozkoumat, ono občas, co teda ta hra má jako asi za problém, tak teda, že občas ty objekty prostě se strašně blbě trefují. Jo, třeba až teď. A tady je nějaký prostě křový, nazdar Ladigo, nějaký křový prostě ve vodě. Tady by se dalo rybařit. No, neznám, asi viděli nějakou rybu nebo něco. No, takže nějak takhle. Takže to jsou ty základní smysly. Potom... samozřejmě jsou tady věci, já nevím, tady třeba jsou nějaký šutry. Můžeme vzít prostě šutr do ruky. Zase. Očichat, volíznout. Podívit se, co to sakra je, jo, ta animace je víceméně furt stejná, takže je to takový budiš, jo, malej tým, malý rozpočet a tak dál. A zjistili jsme, že máme obsidián, ale tak nějak jako s ním nemůžeme nic moc dělat, můžeme ho maximálně k sebou nosit. No, maximálně když stojíme na místě, jako můžeme položit, ale to je zhruba tak všechno. Tady právě na řadu přichází nějaká ta evoluce, která funguje tím způsobem, že když najdeme místo, kde se dá lehnout, což zrovna tady jsou jako připravené nějaké jakože nanošené listy. Ty opice nejsou úplně hloupí, takže si tohle jako přichystali. A tady vidíte, že máme buď možnost spát, jo, máme možnost teda tady nechat to dítě, anebo máme teda možnost té evoluce. A to funguje tak, že tady, to co je uprostřed, bych řekl, no bych pojmenoval něco jako volná energie, jo, nebo prostě nějaký volný skill pointy. A tím, jak my používáme ty jako smysly, tak třeba i inteligence, jo, potřebujeme používat víc inteligence, aby nám tohle vyrostlo. Jo, stejně tak pak jsou tady komunikace, motorika, a tady už máme hotový, protože to svítí, ještě se to trefit. Máme ty smysly. Takže když tohle použijeme, nebo jako, je to jako skilly, že, jako v RPGčku, tak se nám zvýší dosah, na který můžeme čichat a slyšet. No. A zároveň se nám odemčou další spojení. No, takže tady potom máme třeba, no, něco. Prostě nevíme ještě co. Ale zase tím, že budeme používat ty, třeba ty smysly, tak se nám to časem odemče. No, pak je tady něco, co je generace, jo, kdy to je takový jako skok v čase, kdy my si můžeme zalokovat některé potom z těch, jako, co jsou tady, co ještě nemáme žádný, a ty nám zůstanou pro další generaci. Nevím, jestli o zbytek 100% přijdem nebo jak, to jsem ještě neprozkoumal. A potom je tady evoluce, kdy tady jsou velmi pravděpodobně nějaký ty věci. Jo, jako věci z exploru, věci z expandu, nějaká expanze a věci z evoluce. Jo, dobře, tady třeba ten adaptivní nebo přizpůsobivý metabolismus, něco takového. Ano, tohle jsou ty feety, no. Jo, tady je právě ten metabolismus, co se nám tam odemčel. Tady pak vidíme, jakože máme tohle ready, takže to nějakým způsobem asi teda potom se promítne do té evoluce. Tohle jsou potom skoky řádově jako o tisíce let. A zároveň tady tímhletím, pokud jsem to pochopil správně, protože jsem to viděl na Vortexu, tak tady tím potom i měníme jak kdyby tu herní lokaci. Nazdar Georgi. No, takže, ale to si necháme, nejdřív budeme zkoumat aspoň tu současnou mapu, ne, že hned budeme skákat dopředu. Takže tak. No, tady potom ještě můžeme teda jako zoomovat. No, a tím se vlastně i přepínat mezi těma jednotlivýma jako záložkama, ale teď spíš budeme asi různě jako skákat a tak, až si trošku jako naskylíme tu motoriku.
No, možná bychom mohli jít trošku jako na průzkum. Aha, to může být větev. No, větev, zajímavá větev. A můžeme tady mít Ramus Mortus. Jo, jako nemůžem s tou větví nic dělat, jako nemůžu tady přijít v opice a praštit jí tou větví. Jo, můžeme maximálně tak jako... To je levý nebo pravý? Pravý. Jo, tady jsem jí tak maximálně jako dal tu větev. Jo, případně můžu teda jako říct, nebo vzít si tu větev od ní zpátky. Moje větev. A nebo ne, tvoje větev. A nebo ne, moje větev. Jo, takže takhle jako můžete si vyměňovat věci. A je to prostě taky nějaký způsob komunikace. Jo, můžete běhat, když držíte Ačko. Jo, víte, že teď se mě zlepšila ta motorika. Když pustíte Ačko za toho běhu, tak skočíte. Nějaký velký kámen. Liftable rock. No, dobře, tak tenhle kámen jde prej zvednout. Ale asi na to bude potřeba víc opic. Nějaký... Tohle křoví prostě neznám. Můžu zkusit... Trošku začichat, ale... Většinou, no, zacítíme nějaký ty zase berries. No, ale vidíte, to zase zlepšuje mi to ty smysly, že ono je fajn. Fajn tohle používat, já zkusím tady. Já se nenapíchnu na to křoví. No dobře, tak asi ty. Si až zase tolik nevadí, jo? Říkám, občas trefit. Trefit to místo, kde vám ta hra nabídne nějaké to menu, je problém. No, taky trošku bojuju s tou kamerou, ale... To si snad brzo zvyknu. No dobře, tak tady křoví nás nepopíchalo, což je dobře, ale zároveň ho nemůžu ani proskoumat. Jo, samozřejmě jsou tady ty, třeba takovýhle věci, které prostě jako jsou jenom dekorace. Nemají žádný reálný užitek. Nicméně máme tak nějak jakože večer, tak můžeme jít asi spát. Teď se podíváme do té evoluce, protože se nám zlepšila ta motorika. Tady víte, že nám zlepšil tady skill. Jo. Akorát máme ho odemčený, ale ještě ho nemáme jak kdyby aktivovaný. Na to, že se neplou, právě slouží tadle energie. No, teď jsme, dobře, takhle jsme to odemčili teda. Jo, a pokud to teda zapojíme, nebo jako spojíme ty neurony, tak nám to zvýší zase range, jako vzdálenost, na kterou můžeme čichat, takže... Jo, vidíte, jak nám ubývá ta energie z prostředka. A zase, odemklo nám to další možnosti. Jo, takže prostě tím, jak používáte věci, tak se vám odemykají skilly. My jsme se naučili, že dokážeme schromáždit všechny členy našeho klanu. A co je důležitý, tak tady ta motorika se naučí důležitou věc, že můžeme nosit věci i v levé ruce. Ale tady teda těch návazností je potom víc, ale... Inteligence. No. Chtěl jsem spát. Jo, spíte tím, že držíte tlačítko, takže... A co je pěkný... Tak opici se zdají nějaký sny, nebo měli by se zdát. Vidíte, že se jí zdá o nějaký obří kryse,
po nějakým tady slonovi, nebo praslonovi. Tady o nějaký spolupráci tří opic. Tak, vychází sluníčko, takže... No, tady vidíte, jak se ta opice cítí takhle po ránu. No, zhruba tak asi, no, blbě jako já, ale... Tady sníme ten... přesličku, nebo co to je. No, vidíte, že vlastně to zelený kolečko důle je menší než to červený. Což znamená, že naše jako... Jakože ta opice není úplně v pohodě, jo, protože... To zelený kolečko muselo být jako celý. Se nějak napili, ještě tady by měly být tyhle bobulky. Se najíme. Jo, vidíte, že teď ten, jako ty životy v podstatě, jo, vylezly krásně nahoru. Právě je nám teda zima. Není dobrý. A tak vidíš. Tak a díky tomu, že jsme se naučili přehazovat ty ruky, tak jsme se naučili altering, respektive crafting. No, tak takhle jako jsme zalterovali věc, jsme ji vlastně rozbili. Což jsem asi úplně nechtěl, ale nic prší, to je jako... Nebudeme venku na dešti. Zalezeme do jeskyně. No, takhle to úplně nefunguje. Dobrý, už jsme aspoň trošku uschli, takže... Co můžeme udělat? Tak jsou tady nějaký ty obsidiány, nebo co tady bylo. Tohle každý ví, že obsidián jde těžit jenom... diamantovým krumpáčem, že? Musím takhle mlátit o sebe, ale... Takže, no, to je dobře, jak jsme rozbili kámen, no a co s tím? Asi nic, no. Tohle není ta správná cesta. Proskoumat, ale to bude bez tako samý roští. Jo, nic moc nevyřešili. Ale teď, když jsme tu alteraci udělali líp, to jsme zjistili, že když to jako takhle strhneme z toho ty listy, tak nám zbyde klacek. My nevíme, co je to ještě klacek, ale když ho dáme zase zpátky do té pravé ruky a zase ho inspektneme, jsme zjistili, že máme tady klacek z tohohle. Teď ale co s takovým klackem můžem dělat? Co když vezmem kámen? Musíme do klacku mlátit. Protože ten klacek má jako zabodlý v ruce. Dobře, taková drobná chybička, jo, ale... Ale jakože, dobře, takhle to moc nejde, tak... Chci to zkusit obrátit. Ne, tak tady mi to ani nenabízí možnost jako alteration, takže... Položíme jak kámen... Klacek... No, furt prší, takže... Mi nechce úplně vylízat z té jeskyně. Takže jeden klacek vládne všem, jo. To může být. Hm.
No, přestaň pršet. No, vydá tohle adult male a je single. Se s ním trošku zblížíme. Můžeme mu říct, aby mě následoval. Až tak pokročilé mechanismy tady jsou. Jo. A teoreticky nějak tu šlo se jako no. Tak, už jsou tam jako kapl. Jo, ten se tady otrávil něčím, takže je takový jako lehce změtený. Takhle fungovalo v reálu. V téhle době, že stačí holce vybrat pár vší z kožichu. A hned byste byli pár. To by bylo zajímavý. Už nevím, jestli bych chtěl chodit s holkou, co má vši, ale... No ono... Já nebudu to, když se... Trošku dal dohromady. A, takhle to funguje. Pojď sem. Bohužel animace tady není, takže... To je jako decentní podívání se do stropu. Zůstaň tady. No, teď trošku jako po dešti je tak jako lehký opár, takže trošku tady opici na zadek se dívat nechceme asi. No, co teda tak... Jo, dokonce takhle můžete jako vstát, nebo... Jo, tak, takhle se to dá zapomenout. Musíte vylézt z celého toho režimu. No, tamhle vlastně můžeme ještě, jo, objevit vlastně tady to naše místo. Je k tomu animačka. Teda, tady opice koukaj, co se děje, nějaký meteorit. Ani se podle, kdy je to meteorit, kdy to je meteorit, kdy to je bolid, kdy to je asteroid, jako tyhle ty termíny.
My tady vidíme, že to někam tamhle spadlo. Že tam se potom někdy můžeme vypravit a podívat se, co se tam teda, co a jak. Ano, nebo to mohla být taky mimozemská loď, to je taky pravda. Jo, ale objevili jsme vlastně tady tohle místo toho vodopádu. Zároveň nám to dalo aspoň nějakou inteligenci. Jo, a samozřejmě pády nejsou nic dobrýho, takže jsem si jako zlomil nohu. Jo, a jde, jako co je pěkný detail, takže i ta hra na to jako myslí. A jde vidět, že prostě se na tu nohu drží a je takový jako prostě zraněný. Převis očividně se ještě nenaučil lozit. Na druhou stranu tady ty, no, do jisté míry holý skály, tak tu zvládá celkem dobře. No, říkám, není to asasín, ale tady ten pohyb víceméně po všem to dost připomíná. No, zároveň tím, jak tady jako, že tady máme tu nohu zlomenou, tak že tady jako takhle chodíme, právě nám ubývá ta stamina. No, navíc jako můžeme trošku jako popoběhnout, ale není to úplně ono. Já můžem takhle ještě jako zavolat. Se někdo ozve, protože to neukazuje teda od kama. Zapli ten hearing nejspíš. No, a pak je tady jakože ten crafting. Funguje, no aspoň co jsem odkoukal od Steraka. No, nám to tady i říká. Že když některé věci naskládáme na hromádku a pokud jich budeme mít správný počet, takže z nich můžeme něco vyrobit, no, což zrovna tady tyhle listy se dají použít na postel. No, a když dáte na 4 listy, budete chvíli mačka tlačítko A. Tak, postavíte postel. No, tohle dnešní video jsem ještě neviděl, takže prosím bez spoilerů, já bych se na něho rád podíval. Jo, teď máme paměť, takže se nám zvýšila vzdálenost, na kterou si budeme moct detekovat nesněditelné věci. Ne, jako v pohodě. No a tady máme taky nějaký neuron, ještě to vyšlo. Jo, a teď krom toho, že můžeme si ty věci přehazovat z levé do pravé, tak teď to dokážeme udělat i za pohybu. Jo. A teď jako tohle máme jako vyvinuté, ale
nemůžeme to jako odemknout, protože nám tam právě píše Neuron cannot be initiated because you don't have neuronal energy. Carrying kids while performing various action in everyday's life in the is the only way to generate neuronal energy. Jo, takže ty děti jsou vlastně dost důležitou součástí, protože vy potřebujete ty děti naučit, jako co mají dělat. Jo, takže tím, že jako taháte sebou. Vidíme, ty už jsi tady trošku. Ty už jsi použitý. Tak počkám, jako nechám tě tady, ta noha se ti zahojí, jo, ale... Ale... Vezmem tady tuhletu. Budem zkusit teda něco... Jo, říkám, tenhle keř prostě něco dělá. Co? Nevím. Kdyby ta hra aspoň chtěla. Nabídnout právě tu možnost prozkoumat, jo, že? Vlastně u tady všech těch smyslů si můžem stoupnout. Což je dobrý. Tamhle jde něco cítit. Jdeme s ním takhle hlavně volně přepínat. Tohle neznáme, co to je. Jakom tam nějak vyšplhali. Jo, co je? Těším se na nový kerbaly, už je mám ve wishlistu, teda mám je tam od té doby, co jsem poprvé slyšel, že mají vyjít. Až 2020, ale... No vlastně, tady je palma. Na palmě rostou kokosy. Sice nevím úplně, jak s nějak dvouma kokosama po té palmě to zvládá, ale... Budíš. Ono popravdě ty nový kerbaly nepočítám, že to bude něco jako až zas tak odlišného, jako počítám, že ta základní hratelnost bude stejná. Akorát ti jako slibují multiplayer, což jsem zvědavý, jak to jako pojmou. Pak novinku mají být ještě nějaký jako mimo jako planetární základny. A zároveň by tam mělo být víc hvězdných systémů, takže... Uchodem... Kus můžeme zkusit takhle jako otrhat. No nevím, jak moc vyslyšíte takový to kliknutí. Kokos může být otrhán. Takže jsme získali loupaný kokos. Nazdar Františku. No ale, jakože kokos by byl dobrý jako ho sníst, ale... Tak jak se dostat do kokosu? No, vzhledem tomu, že jako opice neví, ale já jsem chytřejší než tady průměrná opice. Tak vezmeme kámen. No, ten kokos jsme celý rozbili, takže chce to menší ráno. Ale naštěstí máme druhý kokos. Musíme ho neoloupat. No, když prostě to přeženete, tak... Většinou to nevíde, třeba to rozbijete, to co kraftíte.
Obsidian může... může rozbít kokos. Důležitá informace. A zjistili jsme, že máme prasklý kokos. Dokážeme se z něho napít. No a vidíte, zase jsme dostali ten feed adaptabilní metabolismus. Že tímhle nic nezískáme, ale vyzkoušet to můžem. No, dobře. Nebudem si hrát s kameny. Protože už je zase noc, tak myslím, že tady opice by se mohla jít zase vyspat. Koukám na tu evoluci. Jo, sám budem čilo něco dalšího. A vidíte, nabila se nám ta energie. Co je tohle? No právě, že nezůstane, no, že jako všechno se na to potom další generaci jako nepřenáší, no. Nebo aspoň tak nějak jsem to pochopil. Dobře, tak to je. Mimochodem tu energii žere i to odemykání těch samotných věcí, jo, takže... takže, tak. Chtěli jsme spát. A víte, že vlastně máme nějaký buffy. No, teď teda zmizeli, ale tím, že jsme si dali ten kokos, tak jsme si trošku zvýšili. A tak jsme si zvýšili něco. No, vodu máme hodně, možná trochu jídla. No, jediný co, tak můžeme vzít kámen. A ten kokos už je nám asi k ničemu, no, dobře. A tak jsou tady palmy, takže to si můžeme takhle nabrat. Trošku po ránu se napijeme. No, teda prší, což není úplně úplně ono, protože nám zase bude zima. Máme tady nějaký bobulky. No a teď jsme snědli právě nějakou, ta bobulka by byla zkažená nebo něco takovýho. Bychom třeba zkusili to zajistou přesličkou, jestli nám to neudělá líp. Dobře, přeslička nám dala zvýšenou odolnost proti zlomeninám, ale... dobře, tady budeme chvíli pobíhat do trávení. Moc nevadí. Ale asi jo, jako nevím, jako až za stolik mám nahrátý v podstatě to, co tady streamuju. No, jakože když jsem to hrál jako sám, jsem se fakt moc dál jako nedostal. Tady jsme něco cítili. Červený listy ze stromu. Chat? OK. Tak to zkusíme sníst. Jo, to dává odolnost proti zimě. Odolnost proti chladu. Jako ty animace jsou dobrý, no. Prostě opici je špatně, jak se drží za bříško. Něco. No, snědl jsem nějaký špatný bobulky, takže...
úplně dobrý. Magický asi ne, ale... Ale pak nahoře... Vidíme... Tam nahoře... Máme smelling... No, tak tady právě cítíme. A nějak jako mrtvolu, což je právě ta... Ta opice, která tam, která, kterou tam zabil na začátku ten pták. Budem pokoušet se o nějaký mega parkour. Takže tamhle, tomu se tam asi nedoskočím. Tak jako dolů do toho vodopádu spadnout by nebylo asi moc zdravý. Můžeme teoreticky zkusit se podívat do toho hnízda, no. Maximálně nám sežere pták ještě další opici. Když tato je otrávená, tam není až zase taková. A nebo taky budu skákat takhle do neznáma a ta opice mi rypne na pát. Dobře, ale i o tomhle je ta hra. I o tomhle je ta hra. I tady se můžeme jako schovat, jo, do nějakého krytu. To vlastně jde udělat už ze toho začátku. A tady slyšíme, jak to mládě vlastně řve. Víte, jako... No, jeho křik, že teda se mu děje něco, co asi úplně nechce. A vlastně zavoláme celou tu tlupu. Já to nefunguje asi na takovouhle vzdálenost. Senses. Skoro smelling. Dečko je hero. Mládě bude někde tady důle, takže budem najít. Pust se ty palmy. Nějaký taky opičák. No, vlastně to, co si jako zapamatujete, tak můžete i zapomenout. To ovládání jakože není úplně... Dá se říct intuitivní. Tady jsou prostě taky nějaký popice. Ale to je vak. Juk. Na konci nějaký buffy. Takže to byl ten náš klan. Teď jsem trošku zmatený. Protože můžu se do nich přepnout, takže...
budou naše opice, no, ale... Teď jsem to mládě ztratil, prostě to asi úplně. Něco neznámého. Tamhle je nějaký člen našeho. Juk. No, dobře. Spáň. Tohle můžeme zastrašovat. Tuhle mechaniku úplně jako nechápu. Nezdar vare. Jakože jo, no. Říkám, nejčím jsem právě totálně už ztracený. Takže tamhle je ta naše základna, řekněme. Budeme to nazývat základna. Tohle je ta řeka, která teče kolem toho vodopádu. Tohle je Gvu. Někde tady má hnízdo ten pták. No já myslím, že ne, jakože... Jak je zalezlý pod nějakým tím stromem, tak... Že je jako safety, ale... Ale nejsem si tím úplně... Úplně jistý. Jsem čicha, tak tady jako je spousta různých pachů. Slyšení je na to asi lepší. Právě něco to... Pamatujem si, že tady jsme slyšeli. Něco. Že... A to je druhý mládě. No, dobře, tady máme jedno mládě na zádech. Tady se switchneme do druhý opice. Jo, mimochodem tam vidíte vlastně, jo, pode mnou. Právě to, že tam bliká to červený, to znamená, že to mládě je teda v nějakým jako nebezpečí. Není to kompas, není to, že by to ukazovalo kam. Kam teda bych měl jít, jo, jako to jsou jenom vztahy. Že naše tlupa by měla být 4 dospělí a 2 děti. Hm.
Že je dobrý, že mě teda následují. Ale není dobrý, že fakt jako nevím. A mi polezou za mnou i na strom. Polezou, jsem ten jeden. Tak vylezem do výšky. Tohle bylo těsně. To bylo mega těsně. Jistě opice se dokáže jako zachytit o stromu, ale... Co duba. Jo, ty skoky nejsou něco, co bych uměl teď ještě nějak přesně cílit, takže... No, jako můžem si zahrát na den lumíků a vždycky se všema vylézt někam nahoru a pak s nima skočit. OK, tak můžeme zapamatovat jenom jednu věc. To je super. Už jsem přišel o jednu opici, já nechci přijít o další. Začíná být noc. No noc, no jako pomalu začíná být i večer, ale... Jako občerstvení při hledání. No je to trošku systém jak v Assassinu. Postava se prostě chytá všeho. Kameny. Ale jako jo, myslím, po tohle se taky dá schovat. No, máme tady jako celou tu tlupu, což jako budí. Hele, had. Prase. Dobře, dítě si případně vyrobím nový, ale... Ale jako, bych radši, kdybych nemusel. A, dobře. Musíme se vrátit na základ. Možná bude taky ještě problém. Tyhle skoky. Dobře, je to jenom zlomená noha. To je v pohodě. V
Tak ne, že nebaví, ale tak když už tady nějaký mám, ale jenom jsem ho ztratil, tak bych ho radši našel, než dělat další. Jo. To se zahojí, to je v pohodě. A tamhle nějaký vopičák. Minule jsem o tajma taky skočil a mě to nedopadlo. Tohle je špatný strom. Ne, že by se mi nelíbil, ale domů nedostanem. Kamen. Druhý kamen. Moje kameny. Líbí se mi, jak i s těma kamenama dokáže lézt takhle po skále, jako. To je hodně dobrý skill. Většinou s tím mám problém, i když nemám kameny. Na to. Ok, tady trošku to ovládání není úplně příjemný. Trefit se kudikam. Pomalu. Jenom, že nám to je způsobeno tím, že fakt už nemá skoro staminu. No až takhle daleko? No tak možná problém bylo, že jsem byl úplně někde jinde. Ta noční džungle je super, jako předpokládám, že vidíte toho naprosto hodně. No, tamhle právě ta mrtvola. Jo, tamhle se schovává ten prcek. Super. Takže, sice náhodou, ale našel jsem ho. Jenom proto bych ho hned následně ztratil. Věřneš? Měl zapamatovat. No. Konečně. Ty si plánuješ chovat opice? Zde je potřeba to mačkat ve správnou chvíli. Nazdar, Maeve. No, dobře, no, teda uklidnili. Nám vleze na záda. Konečně se třeba dostaneme domů.
chvíli prospali nebo něco. No tak já nevím, jako... Co plánuješ, jako... Čemu bych měl dělat chůvu? Dětem, opicím, psovi... Jako, hele, čistě teoreticky Maeve ano, jo, jako... Víš zhruba, jaká je s Kubou domluva, takže... Pokud mi zase v pátek, já nevím, v 8 napíše, že za hodinu dojede, tak s tím neudělám asi nic. Takže tak, no nicméně. Ukončíme expedici. Aby už nikam nechodili. No, tady ty věci, co jsme nabrali, zatím zahodíme. No, trošku teda jako skipnem čas, prospíme se. No, nějaké sny tady, OK. Jsme dokonce celkem i na jezení. Sníst trošku třeba tý přesličky. A určitě se teda napijeme. Možná bych bral, kdyby ta hra ukazovala tady tohle jako to jídlo a vodu jako samostatně, ne všechno v tom jednom ukazateli. Kdyby to bylo jako... Možná trošku lepší. Já tady nevím jako jak dlouho mám pít, abych teda se napil jako doplná, jo, protože... Jestli to je jako... Jo, tak to přestane teda blikat, OK. Jo, takový ty barevný kolečka, co tam byly, teda přestanou. Ale kámen. Kde byly i ty bobule, tak zkusíme i nějaké z nich. Takže nevím... Jak moc těch bobulí se dá třeba sníst, než... Teda člověk... Člověk, spíš opice, jakože sní celý ten keř. Dobrý ruky se vezmu kokos. Ukážeme teď, že umíme přehazovat, i když lezeme. My nevíme, co to máme v ruce. My potřebujeme zjistit, že to je kámen. No, to je nějaký granit. Když musíme i granitem mlátit do kokosu, no, tak i jiným kamenem se dá rozbít kokos. Teoreticky, co vím, co je teda recept. No, to jsem viděl u Steraka. Když vezmem granit a budem do něho mlátit nějakým jiným kamenem. Takže je zase potřeba vychytat to kliknutí. No to teda vypadá, že to nic nedělá. No dobře, to jsem tam
trošku přehnal, ale nevadí, zajdem si pro další. No, tak jsem jako chvíli do toho mlátil. No, zase nevím, co to je, tak to musím zase inspektnout. Je to takový trošku... Tohle je otravný, jo? Nebo do jisté míry otravný mi to přijde. Že vy něco jako takhle vyrobíte a musíte ještě teda jako se na to podívat a jako zjistit, co jste to vlastně vyrobili. Ale je to nějaký grinder. Aha, ta opice je unavená. Ten grinder. Vidíme do našeho craftingu. Takže máme tady vlastně tu tyčku, co jsem vyrobil. Když přehodíme ruce, tak můžeme jako zkusit brousit tyčku. Ale myslím si, že to jako nic moc dělat nebude. Zahodíme. Ale když si tady vezmeme například tu přesličku, a doufám, že to na ní bude fungovat. Si budou si přesličku. Taky to asi nic nedělá. Není to úplně šikovná opice. Můžeme otrhat přesličku. Zase musíme teda jako zjistit, co to je, podívat se zase na tu samou animaci. Tak, jsou čistě jenom listy. A teď, když vezmeme listy, vezmeme ten grinder a půjdeme se schovat, aby na nás nepršelo, že je zima. Můžeme grinderem nagrindovat listí. Zase to můžeme poskoumat. Tu horstého pastu. Můžeme teda na sebe jako napatlat. Přidá nám to odolnost proti krvácení. No a tak naučili jsme se teda novou věc aspoň. Teď si můžeme podívat, jestli nemáme nějaký nový neurony. Už máme tu evoluciu. Ale jo, něco se nám tady... Jo, vidíte, kolik vlastně té energie se nám podařilo nazbírat. My jsme tady dělali nějaký, řekněme, jako obyčejný věci. Inspekce kvality. Zdroje jídla. Jo, pokud podržíme X-ko, tak zjistíme, jak je to jídlo kvalitní, takže už by se nemuselo stávat, že se třeba otrávíme nebo tak, nebo aspoň ne tolik. Dobré, trošku lepší poslouchání. Máme dál.
asi nějaký jako smysly navíc. Znamená něco, handling. Jo, pokud do který dokážem ty věci zahodit nejenom na zemi, ale i když se pohybujeme, no. Budiš. Já mimochodem myslím, že to můžete propojovat, že třeba tady tyhle dva neurony vedou k tomuhle, takže asi buď jednou nebo druhou cestou. No, vidíš. To je to, no. Tak, zase zvýšený range. No, když jdete spát vy, tak jde spát celá ta tlupa. Je trošku zajímavý, ale vidíš. Vypadá, že bude velký, no. Nějaké opičí sny o antilopách a podobně. Tak, máme hlad. Někde byly bobulky i tady, takže... Zajímalo, co jde dělat s těmhle kamenama, ale... Pichlavý křoví, ale s tím asi teď nemůžem nic. To jsou nějaký kameny. Zase nějaký jiný kameny pro změnu. No tohle je bazalt. To dokonce nejsme snad ani ještě v době kamene, takže... Tím se všechny opice nejmenují kámen. Teď myslím, že když... Já teď to můžem inspektnout. Jo, takže to bude dobrý. Asi taky dobrý. To tu zvládneme. No, vezmeme ještě jeden tady ten bazalt, nebo co to bylo. Budeme zkusit mlátit zase kamenem do jiného kamenu. Vidíme, jestli z bazaltu třeba nejde něco jako vycraftit. Očividně z bazalt je asi měkej shooter. No jak? Já tady dělám průmyslovou revoluci. Žádný tahání kamení. Tady někde z téhle strany byl vlastně strom. No ano. Říkám, nejsme asi ani v době kamenný, jo. Popravdě nevím, od kdy do kdy se bere jako doba kamená, ale máme tady tu větev, která by měla jít. Stripnout. To je hrozný jako používání anglických slov, prostě takhle jako větev otrhat. Ano, zjistili jsme, že když větev polámeme o ty malé větívky, tak máme klacek. Tady vezmeme klacek a
Budeme na něho mlátit. Tak ho obrousíme. Když budeme mlátit kamenem do klacku, tak máme ostrý klacek. Je otázka, co s ostrým klackem můžeme dělat. Já myslím, že ho můžeme třeba zapíchnout do jiný opice. To už je to první, co zkusíme. Jiný opici ho můžeme akorát dát, ale někde tady bylo to místo na rybaření. A jako takhle jako použít to jako harpunu třeba. No to by ta opice nemusela být úplně hloupá. Máme rybu. No právě říkám, že tohle není ani doba kamena. Jako neolit, ok, neolitičtí jako lidi, to už bylo... Už bylo jako... Někde jinde. Tak, dobře, dokážem sundat rybu. Dokážem sníst rybu. Sice zasyrová, ale... jsme se utrávili. Ale snědli jsme rybu. Já se chci napít. Myslím, že asi musíme nejdřív zahodit klacek a... Ale je třeba pěkný, že fakt jako ty ryby kus ujedl, jo, že teď zůstala jenom ta hlava. To je jako pěkný detail. Oheň ještě neumím, no. Takže ho zatím jenom syrovou rybu. Tady napijeme se všichni. Ještě jednou, neřve ta hra moc, jo? Kdyby jo, tak řekněte, no, já to stáhnu. Asi pak v záznamu zjistím, že řvala, tak... Pak vás nebudu mít rád, že jste mi to neřekli. Dobře, máme nějak zhruba najezeno, napito. Mám to... Takhle, tohle je adult male single. Tohle je elder female single. Tohle je elder male single. Hele. Tady. Vezmeme elder male. Půjdeme k elder female. Budeme se s ní kamarádit. Kamarádili. A tady našli
našli šneka. Že založíme francouzský národ. Dáme si šneka, no. Musím nějak vymyslet to páření, protože bez toho asi náš klan neudržíme dlouho. Bez nějakých potomků. To je to Elder, ale jako vládne třikrát. Ano, to takhle teda nefunguje. Přepnout do ní. Tady dám light down, tak je to akorát. Takže můžem teda i za tu ženu. OK. Takže by to mělo nějaký efekt. Nevím, no. Takže Sterak na to nějak došel, už si nepamatuju přesně jak. Ale jako dobře, nemusíme to hrát přesně jako Sterak, takže. Jdeme si přes tu právě evoluci. OK, otevřel jsem tam nové věci, ale tady právě přes tu generaci. Jo, abych mohl přeskočit generaci, musím být dospělý, takže ne starý, ale jenom dospělý. Musím být v aktivním táboře, základně, já nevím, jak to nazvat. V doupěti možná. A musíme mít alespoň jedno dítě. A potom teda můžeme jak kdyby zalokovat tyhle ty věci, které se nám 100% přenesou do další teda generace. Nevím, jak je to pomocně ostatníma, ale komunikace bude důležitá. Jo, takže teď dokážeme někoho jako ukázat na něho, pojď sem. A vidíte, kolik, vlastně čím delší je to spojení, tím bych řekl, že víc energie to chce. Tak, může to být už něco jako Sensis. No, nějak takhle. Ale říkal to, že přes ty Sensis, ne? Tady když dám prostě Bčko, tak to je jenom, že zařvu. Udělám prostě. A B, jako podržením Bčka je svolám. Jo, takhle fokus.
Dobře. Akorát jestli pojď nebo čekej. Končíme expedici. Ale takhle jako na tu dálku. Ačkem se jenom postavím. Takhle to takhle akorát identifikuju a můžu si ho zapamatovat. No, dobře. Nějaká, no, já bych se rád jako rozmnožil, ale... Ale nevím jak. Ty opice. Jo, ono vlastně, ona má i něco jako fertilitu. Možná spíš česky řečeno plodnost. Já nechcem nový jméno, chceme se do tebe přepnout. Teda ten zase jako se zblížit. Couple form. Tak teď by měl, teď už by neměl být single. Jo, teď je couple. Výbor. Půjdeme teda do postele. Bčky mi můžem zavolat. A podržením Bčka se můžem teda jako pářit. Podle zvuku probíhá. Takhle to funguje. Takže když teda dáme, co jsou svobodný, spolu. Teď můžem teda dát give birth. Tady nějak fungujou ty neurony, bla bla bla. To je geny a tak. Malé opičátko vevnitř. Malé opičátko venku. Tohle vás jako skipne o 15 měsíců. Aby teda jste neměli úplně malý mimino, ale aby teda už to bylo jako trošku odrostlý. Což je trošku takový... Jakože OK, chápu, těhotenství 9 měsíců, pak jako aby mělo aspoň něco jako takhle. Budiš. Půl roku v podstatě. Jo, vidíte teda, že máme nové dítě. A můžeme to v podstatě udělat asi ještě jednou. Jo, můžeme to udělat ještě jednou. Co je otravný? Takže svou animaci musíme prohlídnout ještě jednou. Jo, můžeme maximálně tak vlézt do hlavního menu. Ale že by se ho dalo něčím skipnout, dám podržením Bčka nebo tak, to bohužel nejde. No, což jako neskipovatelný animace patří k jedné z takových těch jako designérských věcí,
za který si zaslouží peklo. Jo, zvláště v kombinaci s tím, že waypoint je před animací a po animaci máte souboj s bossem, kterého třeba 5x, 10x, 20x zemřete a 5x, 10x, 20x vidíte tu samou 2minutovou animaci třeba. Za to by fakt někdo měl vyset potom, když mě takhle navrhne hru. Tak. Ale nicméně, máme teda dvě nové děti. Jo, to Pojď sem. Chci analyzovat. Jo, a už vidíte, že má děti. A už tam není fertile. Takže bych řekl, že jako limit jsou dvě děti jako na samici. Jo, takže když to zkusíme ještě jednou. Jo, tak můžeme se sice naspářit. Jo, ale už to neudělá to těhotenství, takže limit jsou teda dvě děti na pár. Taky naskoč. Ty seš male. Asi nebude úplně to pravý. Mimochodem tam vidíte asi důle, jako jak je to spárovaný, jo, že vidíte asi tři dvojice. To je female. Jo, to je elder female. Je jako coupled, ale nemá tam to fertile, takže pravděpodobně to už nějaké mláďata nevyrobí. Ok, říkat vyrobí je takový jako divný, ale budiš. Ale chtěl jsem se jí podívat. Je právě někde tamhle. Tamhle je úkryt. Tam je něco, co neznáme, no. Ještě se chytl toho stromu. Někde je tam mrtvola, takže možná tu bychom dokázali nějak, já nevím, odnést. A to je kořen, to není mrtvola. Někde tady. A tohle bude lepší. Teda zapamatovat. Analyze clan member. Ty kosti jsou tady dva roky, OK. Já jsem původně chtěl. Lézt nahoru a zkusit se podívat do toho hnízda, protože přece jenom takové ptačí vajíčko by nemuselo být úplně špatný k jídlu. Problém bude, když si pták dá k jídlu mě. Hlídnem.
Skákání dělá fakt problém. Ještě jsem si určitě u toho rozbil ty vajíčka. Mně přijde, že nezačínám přesně na tom místě. Kde je teda? Kde teda jako zemře. No, nicméně dobře, tak jako... Asi zásadním skillem by bylo naučit se jako nějaké cílení těch skoků. Jo, myslím si, že varianta... Jo, že by vás ta hra jako... Že by se třeba pozastavila, vy byste si mohli vybrat, kam chcete skočit. Jo, protože přece on překvapil, že v opice to dělá trošku jako... instinktivně. Tak... Takže by to bylo fajn, jako místo tohohle, jakože blbě se mě odhaduje, kam reálně ta opice skočí, no. Jako ono to je jak kdyby rovně na pozici kamery, že když prostě otočím kameru, tak ta opice skočí prostě tamhle dozadu. No hlavně ještě nedokážu odhadnout, když už teda skočí, a jako i třeba správným směrem, tak jestli k tomu stromu doskočí nebo ne. To by mohlo být taky pěkný, kdyby to nějak ukazovalo, jakože teda jsem reálně schopný doskočit. Malou jsem se vrátil, aspoň zpátky. Ale dědo. Můžu si hrát, tady přines. Dobře, tohle je baby, to ani nevíme. Jestli... Jestli je kluk nebo holka. No, když jsme ztratili opice, dobře. Tamhle jedna. No, tohle trefování taky. Taky trošku problém. A dobře, máme teda jako dvě mrtvé opice. Úplně nechtěl, ale... Když to vajíčko... Jo, jako tohle třeba... Je OK, já vím, hro, jsou tady bobulky, ale... jsem chtěl podívat na tu opici. Teda dobře, já vím, že je mrtvá, ale... něco jako o ní zjistit, nebo tak, no. Čili asi nic. Asi můžeme tak zjistit, co je zač vejce. Můžeme se jako... Já nevím, jestli to je jako, že tohle přejezení, nebo... Jakože není to otrava, otrava jsou takový ty dvě bublinky. Jedno.
Ale to nespíš, říkám, tohle nespíš přijde, že to je jako... Ta opice přejedla, než že by byla jako... Že by byla otrávená nebo něco tak. Když mlátíme granitem do granitu. Něco získáme, když budeme granit brousit granitem, tak... Nezískáme asi nic. Tohle necháme. No nebo takhle, ještě s tím lezením nemám až zas tak asi problém. S tím jako vylézt nahoru. Spíš tím vždycky lozit dolů. Já to neskočím ani, ani za nic. No na ten strom musí. Ubývá stamina. Trochu odpočinem. Podívejte, co jsem vám přinesl. Další dva kameny. Jeden upravený kámen. Tak. Hodíme to na zem. Já myslím, že byť teda by byly jisté úmrtí, že možná zkusíme ten generační skok. Jo, protože máme tady jako věcí odemčených relativně hodně. Ne teda úplně mega hodně, ale jako dá se odzoomovat fakt hodně. Ale no, máme 4 reinforcementy. Jo, nevím, jestli je to odvislé od toho, kolik máte těch dětí, to pak můžeme jako vyzkoumat. Na druhou stranu jediný co, tak já musím být vlastně adult, takže přepneme jenom. To ovládá jako... To, abyste se přepli, musí dělat YA. Což mi nepřijde úplně jako dobrý, ale... Je taky jako neohrabaný, ale budiš. Jo, a teď... No, určitě... Ty, asi ty jako pohybové skilly. Jo, ono, musíte mít reinforcely i ten předchozí. A nevím co, tohle... Jo, a teď můžeme teda dát change generation. No na to, že je 7 hodin, tak to je tak jako dobrý celkem. Jo, a když teda přeskočíme generaci, tak všechny neurony, které nejsou reinforced,
tak ztratí energii a zároveň všechny nenarozené děti budou ztraceny. Ano, takže chceme přeskočit, protože žádné nenarozené děti nemáme. Já už nemám ani vodu. Vidíme, jak vlastně děti rostou a tak. Vybírají si vši. Tak a trvá jako generace tady nějakých 15 let. Tak, teď vidíme, kolik že máme. 1, 2, 3, 4, 5. 5 členů. Vlastně nevím, jak to funguje. Vím, že na jednom počítači, když se odhlásíš a přihlásíš, tak to je bez fronty. Ale nevím, jak to funguje, jak to funguje v rámci dvou počítačů. No nicméně, myslím, že úplně základ bude vyrobit další děti. Takže teď jsem samec. Mám tady single female. Vidíte dokonce, už jsou tam nějaký ty jako předchozí generace, jo? Že jako matka byla Ban. Ban zrovna taky krásný slovo. Otec byl Nak. Čiže ne Nak. No, takže jako tady tím zase mechanismem toho groomování se zblížíme. Zajímá. Jo, tohle by mělo fungovat. 10 milionů let, takhle, tady to jde vidět. Jo, že ten evoluční skok, a začínáš 10 milionů let před. Otázkou je před čím, jako asi ne před naším letopočtem, ale jo, jakože nečekám, že jako na konci hry budeš mít, já nevím, neolitické lidi, jo, že by stavěl z obydlí a těžil z stromy a tak. Jako možná jo, možná jo, možná mi ta hra fakt překvapí. Jo, ale asi bych si moc nepočítal. A takhle postupně ti odečítají ty roky. Jo, pak tady někde vlastně důle, jak je ten lineage, jakože no, třeba nepřijde, že to je levý dolní rožek. Tak tam nějak je to jakože, když děláš ty jako evoluční skoky, tak ta hra ti to jako vezme, jak reálně ta evoluce, jako jak jsou vědecké poznatky a jak ty oproti tomu se, že jsi seš napřed nebo pozadu oproti jako evoluci, no. No nicméně tohle. To je nějaká jakože genetická mutace, jo, že nemusíte jenom cíleně ty neurony, jo, vidíte, že tyhle zůstaly odemčený, ale musíte do nich narvat zpátky tu energii. Jo, takže jsme ztratili některé schopnosti v téhle generaci, ale nemusíme aspoň tolik energie vkládat do toho, abychom to znovu odemkali a tak. A tohle je právě nějaká ta mutace, která si to chápu správně, tak teda, že ta, co bude asi jméno ty nějaký ty opice, a její potomci budou mít tuhle mutaci a budou líp zpracovávat živiny z jídla, což zní zajímavě. Tak.
Jo, nemusíme to rodit hned. Vítej zpátky, Eli. Jo, nahoře vidíte i den a rok. Tak se nám zdá o nějakým krokoliskovi. A tohle byla jenom generace. No, chtěl jsem, aby mi vyrostly ty děti. Tohle je Nak, jasný. A jeho děti jsou Jat a Ta. Tohle je Vak. Tam se jde vidět, že to je family related. Jo, takže to je vlastně, řekl bych teda moje, to je aktuální opice, za kterou hraju. Za kterou teď ovládám, tak to je moje matka. Jo, tady jsou kosti. A jo, to je vlastně asi jedna z těch starých opic, které zemřely. Když to bude takhle furt, tak si mi tady budou množit mrtvoly. Jo, tohle je Ta. A jo, tam vidíme, že má tu mutaci. Ještě někde by měly být právě dvě opice. Tak jako většinou asi chceš, protože jsou to, nemusíš do toho narvat body. A jsou tady u řeky. Tohle je teda Gat. To je female taky. A je to moje sestra. A tohle je Jat. Což je moje v podstatě teď žena. OK. Jak to tady je? Jedna ženská, druhá ženská. Je tady ty rodinný vztahy, to je něco dobře. Jo, tohle je mail, takže Ta není Ta, ale ten. OK. No nicméně můžem vzít. Zpřátelit se tady s touhle opicí. Jo. Ne, tak teď to křížím, jakože byli prostě dva a dva, měli děti a ty děti jako navzájem, jo, nebo jakože ne bratra se sestrou. A takhle řekněme jako sestřenice aspoň. Ono, udělal bych i větší genetickou, jakože variabilitu, ale jako když máš čtyři opice, z toho dva jsou samci, dvě samice, tak tam nic moc jako moc vymyslet nejde, no. Tohle je prostě Alabama styl, no. A, to slyší takhle až nadaleko. A teď jsem zvědavý, jo, mám dvě, teď budu mít dvě těhotné opice. Tak jestli, když dám teď give birth, tak jestli se narodí dvě ty děti, protože teď skipnem čas o 15 měsíců. To jako logicky by se měly narodit obě dvě, ne? Aspoň to dává smysl. Minimálně by se tak dalo aspoň, že jako děláte dvě opice zároveň a tu animaci vidíte jednou a ne dvakrát. Že tohle je fakt jako, že neskipovatelný animace, come on, prosím, první patch, opravte to, dejte tam, že to jde přeskočit. Poprvé se na to člověk podívá, ale po 20. Ale úplně si zajdu pro vodu.
Jo, naštěstí nám tam narodili dvě ty děti. Máme další genetickou mutaci, super. Takže i tohle je nejspíš varianta, jak jako odemykat si ty nové noudy. Takže máme jedno těhotné. Jo, vidíte, že vlastně má teď jedno dítě. Zavoláme partnerku, byť kde, kde je. Už jde. No, takže uděláme si zase jako děti, abychom teda... měli komu předat naše zkušenosti, znalosti. No akorát tím, že teda jedna v opice může mít maximálně dvě děti, jo, tak nedokážeme ten rod rozšířit s tím, co teď máme. Jo, musíme najít jiný opice, který nějak k sobě přidat, jo, nebo něco takového. Abychom teda jako rostli jako klan. Nejenom abychom byli po každý v každý generaci jako čtyři a ještě jako všeho všudy jako variace, jenom jako furt na ty samé jako prapředky, no. Tak, new baby, super. A zase, nějaká mutace. Ještě, vlezem zpátky od té evoluce, jo. Jo, tak vidíte, že prostě ty mutace jsou celkem častý, to tak vypadá. No. Vezem nějaký teda dítě na záda, ať... získáváme tu neurální energii. Zajímavý, že prostě teď proběhlo kolik? 15 let, ale klacek tady pořád je. Pochopil bych ještě kameny, ale... Takže máme klacek. Se to místo. No, říkám, tady občas to. Takže ano, je to tohle místo, ale to snapování. Teda hra uzná, že mířím na to správný. V některých těch věcích fakt. Tak problém. Že kašlu na rybaření, to jako... Dnes tak nepotřebuju. No, říkám, tady jako... Tohle křovisko by mělo jít prozkoumat. No, nějak nejde. No jasný, tak chtěl jsem mu ukázat, hele, tohle je klacek, tady počkáš na rybu, děláš pích a máš rybu. Ať si něco naučí taky. Navíc to by nechtěl vzít syna na ryby, že? Teda nejsem si jistý, jestli je to zrovna můj syn, nebo toho druhého páru, ale jako... Tady je takový jako společný, no. Možná můžeme udělat takový trošku výlet do té džungle. Podívat.
Strom. Skvěle. Jo, vidíte, že to je strom, můžeme z něho vzít větev a ještě něco, co nevím. Možná třeba tohle zjistit, jo, jakože... Organizační pořádek. Mimochodem tady to můžete jako stakovat na sebe. A myslím, že máte dost 4 klacky na sebe, tak si to můžete pustit nějakou takovou jako barikádu. Pět klacků funguje. Úplně jako, že bych to něčím smázal a odnesl, tak ne, ale jako můžu takhle jako naskládat na sebe a pak z toho zase jako po jednom brát, řekněme. Zapálit nemám čím. A mohlichom se teoreticky vydat někde. Tady byl ten spadlý nejspíš meteor. Mimozemská loď. Postavit z toho jde, když máš 4 klacky. Budeš do toho pak chvíli mlátit. Tak z toho uděláš takovou jakože zeď, jo, nebo jak to nazvat. Ale je to taková jako zábrana, no, nevím nakolik to funguje, potom třeba proti, já nevím, aspoň nějaký šavlozubý tygr, nebo krokodýl, nebo tak, tak nakolik to dokážeš třeba zastavit, ale když bych čekal, že asi spíš ne. Proti větru, dešti, no, to mi zase přišlo trošku řídký, ale... OK. Tohle bylo trošku bolestivější zlomenina. Ale přežili jsme. Jo, jako říkám, ty skoky, to bude asi... co nás bude eventuálně bolet nejvíc. A prase, prase, prase. A had. Ale to bylo animace, co jsme taky viděli. Prase a had. A naštěstí na strom neumí. Už mi přijde divný, ale... Nebo čichat hada. Zapamatujeme si, že tady je had. Jakože nemít tu zlomenou nohu, tak mu třeba si uteču, ale... ale takhle radši jako nic. Nechal halusku. Co je tohle? Nazdar, Gegone. OK, můžem to sníst.
Ale mně se ten, jako ta hra, jakože koncept se mi líbí. Hold jsem si to koupil dokonce za plnou cenu. Jsem chtěl jako proniknout do tajů evoluce. Takže samozřejmě jedna věc je jako sledovat to u někoho. Zaútočilo prase. Všichni dokážeme uhnout. Boxový ovladač jsem vytáhl na tohle. Kam pak prase zmizelo? Tamhle to a tamhle. No vidíte, že jsem si zapamatoval prase, tak už jsem ztratil paměť na mambu. Prase tam nebudu zkoušet bojovat, protože myslím, že by to nedopadlo úplně dobře. A jinak jaký to je, hele? Mám k tomu jistý výhrady. Třeba ty skoky. Klacek mám základně, ten jsem si nebral. Třeba ty skoky jsou takový, jakože málo kdy se trefím, když už skáču na nějakou jako větší vzdálenost. Ale to jako... No, hra by to mohla nějak jakože líp indikovat, kam teda člověk jako skáče nebo tak, ale... Ale... Jo, připomně tady těch jako... Těch jako zelených viděl jsem, jestli snad na Vortexu, že na to, můžete skákat jako v úzovkách jako Tarzan, jo. Ale... Šutry. Jo, ale nějak se mi to nedaří aplikovat. Ale třeba nevím, co je. Třeba nevím jako proč, ale bojím se. Něčeho. Slyším něco, neslyším. Jestli je to jenom proto, že lezu po něčem, co neznám. Takže... Asi ono. Mě teda hrozí nějaký nebezpečí, nebo... To je něco. Jakože co to ale znamená, fakt nevím. Hmm.
Co tady to zářící cosi, to jako... Fakt nevím. No, budíš. On se stejně stmívá, takže... Viděl, že to je někde. Jo, to světlo jde se mnou. To je jako co, to mám baterku nebo... To je taky možný, no, že jako jsem dost jako daleko. A jakože tady těch neznámých věcí. Jsem to je klacek, jo, ale... Že OK, beru, že teda je daleko, tak... Vrátíme zpátky, ale jako spíš úplně nechápu, co je ta, právě ta zářící jako koule, jestli teda ukázaný ten range nějaký, kam teda můžu nebo nemůžu. Nebo jestli se bojí jenom proto, jakože sice jsem daleko, ale jsem sám. Že by, kdybych vzal celou tu tlupu, že by to bylo lepší. Říct. A jim tam nabíháš nějaký ukazatel, který taky úplně nevím, co je. Jo, teď když jsem jako prošel tady tímhle, tak jsem v pohodě. OK, tak možná to je na to. Ale hadice. Je to teda fakt to, že jsem byl daleko od toho kempu a tomu nedělá dobře. Wow. OK, tak když mám klacek, můžu zapíchnout hada. No, tady je mi ještě zima pro jistotu. A jak se infeknout toho mrtvýho hada. A stačilo mít obyčejný klacek, musel jsem mít jedný. Není namostřený, no. To chtěl samozřejmě něco, čím toho hada jako zpracuju, ale... Ano, zlomenina se zhojila, ta jako ty rány nejsou až zas tak fatální, jakože zlomená noha znamená jako fertig na celý život. Ale hada jsem zapíchl, no. Ono... Ten soubojový systém spíš vypadá jako quick time eventy, takže... Ale aspoň to měl tady ten malej, že jakože had se dá píchnout. Krvácení je horší v tom, že ti bere životy, takže tam se může fakt stát, že i vykrvácíš.
Jo, nebo potom asi budou existovat nějaký, jako já nevím, jako bandáže, jo, ale si teda úplně jako říkat tomu bandáž, nějakou jako rostlinku, kterou si dá na nějaký to zranění. Jo, dobře, jsme zase klidní. Tak za nás neprší, že jsme tady po nějakým jim převise. Myslím, že ten převis prostě... Ano, ano, protože plásnu na to nějakou kytku, která zastavuje krvácení a... Však to je v každém RPGčku, jakože... Někdo čtyřikrát píchne mečem do hlavy a ty potom na to přiložíš léčivou bylinku. Jo, teď už jsme... hladový... a unavení na to, když už nám to bere životy. Takže jsme zjistili, že nemůžeme chodit moc daleko. Celého tábora. Což by znamenalo v podstatě asi dvě věci. Teda zjistit, jestli můžu aspoň v rámci celé té tlupy jo, to uprostřed to je život, no to má tři vrstvy, tady červenou, žlutou a zelenou. Jako zelená znamená, že jsi v pohodě a ubývá, potom ta žlutá je jak kdyby ještě stamina. Jsem si lehl, tak už jako vidíš, že prostě lehl jsem si, odpočinul. Rozpíme se aspoň do rána. A jo, takový ten efekt jako zavírání očí tam je taky, že, má, že jo, jestli mi jsi unavenej. Jo, nepoznáš, že máš hlad, nebo jakože poznáš to s tím, že ta life expectancy, což je právě to červený kolečko, se ti bude zmenšovat. Jo, tady vidíš, že jde vidět maximum, jak kdyby. A tady potom ráno vidíš teda jako jídlo a voda, jo, že. Třeba jsem víc jako nenapitej. Teď můžu. No, trošku blbý je, že na některé ty věci prostě musíte to tlačítko držet. A... jo, třeba s ním tohle, a kdybych teď něco měl dosahu, co můžu vzít, tak to zrovna vezmu. Jo, že to Ačko. Prostě takhle funguje. To není úplně dobrý. Čekaj, dřív než zemřu žízní, jak se radši napiju. Ale no, jako ten kmen mě tak nějak jako následuje v tomhle. Jo, a jde vidět vlastně, jak se tam stahují do prostředka toho kolečka takový žlutý prostě kruhy. Jo, což znamená, že mi to zatím něco přidává. Jo, což bych řekl, tohle přidává právě tu staminu. Jo, to přidává zelený, což je zase jako... takhle, a teď to nepřidává nic, no, takže teď už jsem jako napitej. Teď můžu pojíst trochu kapradiny. Jo, a to mi, jo, že zase něco to jako ukazuje, přidává, takže jo, to, že se najím, je fajn. Tak, vzal zpátky ostrej klacek. Jsem se mohl zkusit, jestli ten klacek z té mamby můžu vytáhnout. Jo, a tady prostě potřebuju... jo, trefit, nebo jestli je to jako jednorázový, že prostě jednou jsem rybařil a stačilo. Nevím. Jo, ale pořád to je označený jako místo na rybaření, takže... kdo ví. Thank you.
jo. Když stoupnete potom, tak máte lepší rozhled, že se můžete dívat i víc za sebe. Můžeme tady asi identifikovat všechno, když už. No, hlavně to teda přidává jako skilly, no. Znám tři druhy kamenů. Ale oheň bych řekl, že tady jako bude. Jo, jako zatím mám problém třeba identifikovat, co je tohle. Jo, jakože tady to pichlavý křoví. Jestli jako mi neubírá třeba životy nebo tak, ale... Jakože mám problém fakt ho jako najít. A říct, tohle je křoví. Jo, protože ta inteligence ukazuje, že to je aktivní objekt, který neznám. Jo, můžu dobře jako... Jako necítím ho, prostě nesmrdí nějak, jako překvapivě, ani ho neslyším. Jo, tady jako víme, dobře, tohle známe, tohle je v pohodě. Jo, spíš co, tak potom tady jsou další... další lokace, jakože... Tam je mrtvola, mrtvola. Jo, tam třeba... něco. No, tak já se zapamatuju. Musím tam dojít. Byť víme, jak dopadla minulá vycházka. No, počkej, to zkusíme takhle. Všem řekli, jdou s náma. Se poslechli. Já tady prcky asi vezmem. Tady jste další tady. Já nemůžu přepnout. Tak jsou ty stařečkové. Ještě někde je jeden. To přepínání je vytravný. Ale tohle je dobrý, jakože, když si stoupnu já, tak se stoupnou všichni, všichni poslouchají a tak, jakože se fakt chovají jako skupina. Já tohle jako skupinově pomoc najít, kde mám poslední dítě, jako. No tady nenechám. A jo, to je tady to vodní dítě. Skoč. Nemusíte chodit za mnou do vody. A pojďte. Všichni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo.
Takže jdeme všichni. A právě chci zkusit, jestli jako je to ta vzdálenost od té tlupy, nebo vzdálenost od toho tábora. Že pokud je to od toho tábora, tak... jako nevím, jak ten tábor přesunout, jo? To je ten zásadní problém asi potom. Ale jestli je to od té tlupy, tak tlupu prostě můžem vzít sebou, že? Ale jdete, nejdete. Čím hada? Tak má tady tenhle. Přepnem se do toho, co má klacek. A teď který to je? Máš klacek, že? A to jsme si vzali. Tohle, ale myslím, že tohodle kousla, jo, tam to jde vidět při tom inspect, že vlastně kousla, kousl ho had. Tam jde s tímhle něco dělat. Jo, pomocí klacku. Řekl, že jsem na tom ten klacek zlomil, tak tohle by mělo jít nadzvednout pomocí klacku. Teoreticky. Chceli někam. Tamhle. To jsou nějaké jako lokace. Ten nazdar hrochu. Jo, ten čas jako letí rychle. Takhle tady ten způsob pohybu, že vlastně ten běh máte na Ačku, je strašně nepraktický. Že vy pro ideální jako pohyb potřebujete obě dvě analogové páčky, takže... Jo, takže je to vzdálenost od tábora, OK. Otázka, jak přesunout tábor. Napadá mě maximálně použít vlastně jako tu evoluci. Pak si můžeme teda i na stromě. Tady zdá se o slonech a o čem si a o nějaký lišce nebo co to je. Tady to jako prozkoumání snů vypadá, že přidává tu neural energii. Máme moc vodu. Zajímavé, kde spali ostatní, jako, ale... Očivně tady jako zavěšení. Tady je nějaká jako bažina. Můžu aspoň napít. Inspektujeme i tuhle vodu. Jo, takže
Stojatá voda není dobrá k pití, ok, dělám si poznámku. Jsme všechny otrávili bez tak. Tohle ne, ten teprve slezl ze stromu, ale... Můžeme najít teda aspoň, kde to trošku teče. Jo, tohle je přesně ono. Místo toho, aby jako se napil, tak utrhl prostě nějakou větvičku a snědli. No, všechno na jednom tlačí. A naštěstí otrava vypadá, že tady zaženem tou normální vodou. Hodně divoký efekt. Jako aspoň napití. Ale teoreticky, když budeme následovat tu řeku, jak se dostaneme zpátky do našeho útočiště. No. Current plan settlement. Ale jak teda jako posunout ten tábor, že bych ho nějak zbalil a vzal sebou. Abych se mohl posunout dál. Nevím, ne. Užrali celý keř. No, překvapivé, když ta opice se ráchá ve vodě, tak jí zima není, a v momentě, kdy na ní prší, tak jí zima je. Můžu urvat klacek. No, to je normální. Je to rozmlžení, hele, ten mám svoji klackovou hromadu. Ne, hudbu jsem nevyvinul, to je prostě soundtrack. Hele, víte co, opice, odnesem to nahoru. Já. Klacek. Taky klacek. Taky, navíc klacky jsou dobrý před hadama, jak už jsme zjistili. Takže každý dostane vlastní klacek. No i ty si vem klacek. Ale zkuste opakovat po mně, jo, schválně, si to zvládnete. Dejte do levé ruky. Chápu, že je ti špatně, že tě kousl hád, ale... Tohle udělejte, co? Všichni? No, to je nic. A jako ono... Mít tam aspoň nějaký jako rychlý přepínání mezi těmi opicema, tak by to možná bylo tady ty skupinový akce jako lepší, ale... Ale není, no.
Tak jsme tady. Máme nějaký ty klacky. Co to je granit, že? No tak jasný, no, to jsou ty jako příkazy. Dělejte tohle. Co? Podobně, no. Tak, takhle se ostří klacek. Jo, všichni chápou ostření klacku. Vidím, že ne. Ale já na to kašlu, já se lehnu. Máme evoluciu. Odemkli další. Success rate for using a tool, jo, protože to, že jako se trefíte do toho lupnutí nebo cinknutí, nebo jak to nazvat, tak ještě neznamená, že se vám to podaří, no, takže tohle bude asi hodně důležitý. Jak jsme na tom s těma generation. Jo, máme 4 reinforcementy zase, jo, takže v podstatě self-empowerment. Clan member will have the capacity to automatically mimic an intimidation or the action of conquering fear. Jako nezní to, nevím co to přesně dělá, ale zní to jako důležitě. Tohle jsou ty genetické mutace. Žere hodně energie, tak bychom si měli zalotkovat. Press X for senses. Then through sense of hearing, hold B and release B. Tohle aspoň jde skipovat, tady to. Otvírání nový, tak počkej. Když dáme senses, hearing. No a máme hearing. Tohle dělá identify. Tak můžeme na sebe řvát, to je všechno. Jak tohle má fungovat, jakože dáme senses, OK. Můžeme dát core. To podržím tak nic. Já na někoho se fokusnu. Všichni jdou za mnou zase. Jo, to možná. Počkat, tak ještě uděláme jednu věc. End expedition. Jo, takže jsme zpátky. Žádná expedice není. Někdo koho vidíme. Můžeme dát kolo. Se na něm můžu fokusnout. Ale tím ho akorát identifikuju. Identifikuju a zapamatuju. Tak tohle fakt nevím, jak... No, teď můžu dělat možná zase tu expedici nějak, dobré. No úplně nechápu, jak funguje, ale budíš.
u streamu 3 hodiny. Takže na jednu stranu se musí nechat, že ta hra prostě jasně má něco do sebe, jakože spoustu těch věcí člověk nechápe, ale beru, že asi pochopí časem. Nebo v momentě, kdy teda jako... bude mít třeba nějaký další ty vylepšení. Co se mi na tom líbí, je prostě to, že fakt vás to nutí experimentovat s různýma věcma. Víš co, dej mi ten klacek. A když ona je v té posteli, tak... Tak ty mě dej klace. Tak to je moje. Takže se tady kámen. Naustřím si klacek. Nebo si taky rozbiju klace, to je taky možné. Dobře. Ty mi dej svůj klace. Když... Dobře, tyhle dvě věci nespojím. Máme další naostřený klacek. Vem si klacek. Ty. Máme naostřený klacky, dal jsem s tím hrát nechce. Teď je otázka. Teda zkusíme nějak tu evoluci ještě jako potlačit. No, jako bodíku máme. Něco, tak bych si teda jako byť je to nějaká kravina to zalokoval. Je tak tohle. A tak tohle nevím úplně co je, ale tak můžem to zkusit. Jo, jasný. Ta skupina bude napodobovat. No a teď víc než vlastně 4 ty loky zase nedáme, protože nemáme víc dětí, že? Co bychom mohli... Dáme tady, abychom slyšeli na další vzdálenost. OK, teď můžeme dát teda change generation. A nebo teda evoluce, ale já myslím, že do té evoluce bych ještě nešel. Jenom prostě... Zase posuneme 15 let. Necháme děti dospět.
Ne, když už je to jednou v tom genomu jako takhle zapsaný, zalokovaný, tak to už tam zůstává. No, zase by to bylo fakt otravný, že bys musel mít víc a víc dětí. Což, nevím, kolik mám jako opět, tak to moc jako není rentabilní. Prostě jako ze 4 opět, když každá může mít maximálně 2 děti, prostě víc opět neuděláš. Jako ledaže, jako tohle omezení mi přijde hloupý, protože předpokládám, že jako za 15 let opice jako 2 potomky je trošku málo. No, ale tak jako mám tady nějaký tyhle. No, teď jsou ty genetické mutace aktivní. Jo, ty vlastně. Co tady byly tyhle ty? Jo, tohle třeba přidává, že si může zapamatovat o jedno místo navíc, jo. Ale je to jenom dve a jeho potomci. Jo, pak tady Beck a jeho potomci si taky pamatují o jednu věc víc, no a tady ta a jeho, její potnou, jeho spíš. Je to ta, ale je to ve skutečnosti on. Takže mají lepší metabolismus. Jo, tady zase záleží. Tak, tohle je Beck. Adult female. Tohle je elder. Tohle je adult male, family related. Zase to... Tak, tyhle nejsou related, jo? Tyhle jako nejsou přímá linie, zase je to jako sice předtím byly a tak dál, ale... Ale když teda... Já chci zkusit... Male. Adult female. A taky nejsou. Jakože related. No, nevadí. Tak je zbondujem. Jako... Dá se to takhle. Teď. Follow me. Určitě víš, kam jdeme. Pak už ta animace jede sama. Tak my máme jednu dvojici. Tohle... Přepneme se tady do back. Jo, jako je zajímavý, že není jako sourozenec ani z jednou. Takže pravděpodobně ty děti byly jako kluk, holka těch párů. Elder female. Takže teď bychom teoreticky měli mít 7. Proč 7? Jako jedno to dítě se nedožilo dospělosti, nebo? Adult male, couple with 2.
Elder Mail. A schválně, že jako Elder. Je ještě při mužné síle. OK, jakože můžu udělat teda kapel. Může ho zavolat. To bylo jako mezigeneračně ještě jako na komp byli. Učivně to jde. Hlavně teda přeci jenom... Jakože... Chyběl mi tam jeden jako dospělý samec, takže jsem použil jako starého samce. Ale na druhou stranu tam jako to byl ta, takže ten má tu genetickou mutaci, takže zase tu rozšíříme víc. Ono prakticky, když potom nakombinujete všechny ze všema, tak ty mutace protáhnete do těch dalších, jako že to bude jedna linie, jo, tak... Ono popravdě, kdybyste vzali jako počet lidí, kteří dneska jsou na zemi, jo, budete brát, že jako každý ten člověk má dva rodiče, jo, a budete to takhle jako větvit a dojdete někam, já nevím, do 10., 12., 13. století a zjistíte, že ta množství těch lidí je několikatinásobně než tehdy žilo. Tak technicky jsme všichni příbuzní ze všema, jo, nakonec, ale... Jo, tak máme nějakou dexterity mutaci. Vítá se expedice. Vezmeme na záda, jo, tady vidíte, že těch koster trošku přibylo. To je grinder, to jsem zrovna nechtěl. Nějaký normální shooter, to jsem tady třeba ten. OK, ten šutr teda zahodil. Legend of Shots. Díky za follow. Trvalo, než jsem přelouskal ten nick. Hele, záleží, jakože asi u jaký hry. Zrovna tahle hra mi přijde, že je právě o tom objevování, takže asi když vloženě jako nebudu úplně ztracený, tak asi nějaký rady asi spíš ne. Díky legendo. Ale tady je. Aha, tak tady se schovával. No dobře, no, tak už jsme se namnožili jinak, tak v pohodě. No, jakože... Nějaký jako decentní popíchnutí správným směrem, třeba jako co jako craftit, nebo spíš takhle, jako jedna věc, co úplně teď nechápu, tak je... Že když se dostanu příliš daleko od tábora, tak ty opice mají prostě strach a jako chcou se vrátit. OK, to beru jako mechanika, aby člověk jako neprošel celou mapu. Ale jak jako přestěhuju ten tábor? Já jako předpokládám,
že tím, že udělám ten evoluční skok velký. Tak jestli jako tohle můžeš potvrdit nebo vyvrátit nebo něco. Nebo jestli taky nevíš. Jo. Ale máme to ptačí hnízdo. Zase jsem úspěšně minul všechny ty větve, kolem kterých jsem letěl. Jo, a je to zase to samé. Máte na zádech mládě. Kde to mládě je nějaký jakože klidnější. Dobře, tak... Vysvětlíš strach z nový lokace, tak budu spokojený. Jak tenhle mechanismus funguje, protože z toho co to, ta hra jakože k tomu neřekla prakticky nic, jako dobře beru, že to asi jako bych si měl vyzkoumat nějak sám, nějak na to dojít. Ano, další mrtvá opička. No. Ale tak jako nechci se mu úplně nad tím jako časem bych na to asi došel. A tak to jsem dovedl s tím prvním, jo, jenom to se šlo o to. To tak jako vrátit, no. Mochem ta hra je postavená na tom, že ty opice umírají, jo, takže. Jsem zrovna zabil samici, kurňa. To je špatný. Staré opice. No a tu jedinou, která... No. Jaký elder. Okay. Ty další generaci nepřežijou. No, ostrý kámen nemám, protože... No, protože ostrý kámen... No, když vezmu dva nějaký kameny. No, tak jako křupnu to maximálně. Nebo aspoň tenhle černej teda. Dokážu vyrobit grinder granitu, myslím. No jako taky jsem objevil tři typy. Je tady. Nemám inteligenci. Je tady granit, jako granitový grinder. Je tady ten černý obsidián. A pak je tady ještě jeden, ale tak ten je někde trošku dál. Ten jsem tady někde sebral a zrovnal jsem si dva a oba dva už jsem někde jako rozbil. A na tohle bychom mohli vzít klacek. Ale to chodí za mnou. Vždycky na někoho omylem kliknutím Bčkem, jo, což jako... Volba prostě pojď za mnou je hned jako na tlačítku. Ale volba prostě já nevím udělat něco rozumného, tak není nikde.
Jo, co jsem taky získal, že když vezmu klacek, můžu zkusit jako vypáčit nějakým způsobem tady tohle. Nevím, jestli jako jenom pouštím to tlačítko ve špatnou chvíli, což asi pravděpodobně ano. Pohyb taky není úplně jakože... Běhat OK, ale... Potom pustit vlastně... Jo, že člověk pustí to a ten pohyb... Aby neudělal skok, ale on něco sebere. Našli jsme houbičky. Se přejedl, ale tohle má, dává ochranu proti... OK, se najeste sami. Ochranu proti jedu, očividně. Možná není úplně dobrý všechno skládat na jedno místo. Se to usnadní potom jako, že nemusím chodit, ale jako trefit pak to správný. Vypadá, že vracením tohle kamenu do tohle si to něco udělá. Dělali jsme co? Obsidiánový grinder. Ne, scrapper. Dokážeme něco skrepovat. Že škrába. No dobře, je ti zlé, já vím. Co je, co dokážem škrábat? No, takže lepší na výrobu klacků. Zelenou halůzku. No,
Je krom toho, že ze sebe dělá trošku jako Ježíše. Je tady zelená halůzka. Vypadá, že by k něčemu rozumnému byla. Ty mrtvoly, jak se tady trošku jako hromadí. No, nicméně udělali jsme si nějakou zase tu dexteritu. Kvalitu čeho? Zvyšuje success. No tak dokážu udělat naostřenou halus, no. Nezvám to, máme jenom dvě reinforcement. No a vzhledem k tomu... Nám tak trošku zemřela ta jedna. Teda přepneme do tohohle. Máme partnerku. No, jako to je zajímavý, prostě jako většinou po ní něco chcete, oni nic. Ale jak jde o páření se, tak jako přijdou, vypadá to, že jako i zdaleka. Takže to, na to slyší. Vzhledem to, že nemám víc žen, tak porodíme teda ještě jedno dítě takhle. Zase, než si prohlédnete tuhle skvělou animaci, kterou vidíme už, já nevím, sedmý, tak já si odskočím a za chvíli tam zpátky. No. To je otázka co? Jako máme dvě děti. Naskoč. Umíme naostřené klacky. Umíme odloukat kameny o sebe. Něco tak nemůžu pít, když mám v ruce klacek. Jakože nemůže se napít jednou rukou. Znovu zkusit se trošku posunout, co se týče toho teritoria.
Hovada tady vyžrali všechny ty houby. To je bazál. Dobře, říkám, mě právě láká, jakože tamhle dále nějaký jako to teritorium. Pěkně opatrně slezem. Žádné další mrtvoly tu nechcem. Ale se mi zase nechce vracet s tím malým zpátky. Uvidíme, uvidíme, no. Au, mambu jsem fakt, jako tu zelenou mambu jsem v tom... Zeleným fakt neviděl. Ale teď jsem pro jistotu otrávenej. Ten jed není až zas tak hrozný, jakože. Se díky němu fakt prd vidím. Ale jakože by mi ubíral nějak extra životy. Zdá, že spíš ne. Mi řekneš, co to znamená safe scamovat, tak ti řeknu, jestli ano nebo ne. Ne, jako ukládá se to samo, takže... Klasický konzolový systém. Hra si ukládá, kdy chce ona. No a navíc, když takhle, jak bych to hrál asi bez ukládání. Jakože tu mambu už jsem zapích, ale to bylo, protože to byl tutoriál a bylo to zpomalený, že? A hlavně jsem o té mambě věděl, protože byla zelená na hnědém pozadí. Když to tady byla zelená v zeleným a ještě k tomu z boku, takže... To bylo takový... To byla lehce neviditelná. Že je to tool, takže jsme měli něco jako vyrobit, ale...
Ne, psalo to, že to je tůl. Navíc u toho nemám možnost to sníst, takže... Ona to očichala, volízala, zjistila, že to k jídlu není, tak to bude nástroj. Dvakrát mě kousla mamba, no, tak jsem trošku mimo. Možná lepší než zlomená noha. Jsme na opice, není pomalejší. Ale za chvíli ten jed přestane, takže měl být v pohodě. Že jsem chytla. Ne, tohle, říkám, tenhle systém prostě jako... To lezení ještě budíš. Jo, ale když u toho držíte to Ačko, pokud se jako nezastavíte, tak ta opice pom skočí, jo, a jako to pak dopadá tím, že skočí někam, kam nechcete a rypne. Co rypne je rypnice, ano. Jo, jde vidět, že fakt jako je na tom bídně, že už se tak jako plouží. Jestli teď ten jed došel. Teď můžeme zjišťovat, co z toho. Asi nic neudělá. Musíme si na to vzít nějaký mocný nástroj. Normální kámen neudělá nic. Jiný normální kámen. Taky ne. Máme někde ten grinder. Nevím, tohle vypadá celkem tvrdý, jakože můžu zkusit klacek samozřejmě. Ne, to mi ani nenabídne tu možnost.
No nevím. Kde? Bylo tam apply. Jo, tady se s tím dá nějak takhle. Jo, OK, tak s tímhle se dá pomazat a zjistit a mít odolnost proti krvácení. OK. OK, OK. Ano, je to jenom na Epiku, na Steam to bude příští rok. A vyvolili jsme si nějakou další komunikaci. Dobře, jak to sníme, no. A držím v ruce furt ten shooter. Dobře, no. Tak ten shooter už nikdy nenajdu pod tou vodou. A tak o tomhle ta hra podle mě je, no, že jako zkoušíte, zkoušíte. Akorát vás trošku občas trolí tím ovládáním. Že prostě... Je to takový občas hloupý, přijde. Daleký neuron. Když dokážou teď konečně, teda když jim řeknu vem to, že to zopakují. Tohle taky jakože, proč nemůže na jedno kliknutí, protože člověk musí držet půl minuty. Tři reinforce. Jeden, druhý, ještě třetí neuron nějaký. Tady možná trošku tu jako paměť. No, respektive jako tu větev té inteligence bychom mohli trošku. Protože jsme jako obratní, dokážeme komunikovat, ale jako... jsme trošku hloupí. Tohle se zalokujeme taky. Asi teda dobře, uděláme change generation zase. Necháme projet tu generaci. Zase se podíváme na video. Poznáš to tak, nebo ty body nepoznáš, ale poznáš prostě tím, že něco děláš, tak ti to vyvine ty další neurony. A potom uvidíš, no, buď se ti odemkneš nebo ne, když ne, tak máš málo bodů. No, a celkově ten půl máš uprostřed, to velký, svítivý a získáváš to tím, že máš ty děti na zádech a oni z toho z tebe odkoukávají. Že něco děláš, no, jako nemusí být přesně ta činnost. Nějaké zase ty genetické mutace. Adult, female. No to je vždycky takový to, že jako... Hledáš pak koho s kým teda spárovat. Jak female, dokonce family related. Elder female, ok, nic. Jo, jako tam na tom kolečku důle jde jasně vidět. Máme prostě 2, 4, 5 plus tu, kterou ovládáme. Dohromady 6 opět. Thank you.
Hele, to nevím. Ale nejspíš bych řekl, že asi ne. Nebo ne nějaký velký. Já jako se vyspím. Bych přece jenom jako aspoň něco viděl. Temná noc je prostě temná noc. Jo, co se týče vody a tak, jsme na tom asi v pohodě. Proč se tu všichni spali nahromadě? No, podařilo se mi uskočit před jedním prasetem, no, to bylo tak zhruba všechno. Máme female. Máme skok jak kráva. Přijde, že ty opice si drží tam nějak jako podobný místa vždycky. Ono to, kolik jich je. Když kecám, to znamená, že má jenom 3 dospělý opice. Nebo ne? Elder female. Chybí mi tady opice. Jedna opice mi tady minimálně chybí. Tak to dáme takhle. Všichni sem. No. Říkám prosím, mi tady chybí. Se dvě opice. Ne, teda tady. Tak já jí taky řeknu, hele. Jdeš se mnoho. Tamhle, jo. Huch, to je největší problém najít vlastní jako lidi. Opy. Lidoopy. No, adult male, to je to, co jsem chtěl. Se spřátelíme jednou. A tak nemám opici, ale... Tak. Jedno množení, možná spíš páření u opic. Taky adult female. Tak, s ní se taky spřátelíme. Není nikdy nic vidět.
No, když se podíváš na model těch opic, tak taky jako nejdou vidět třeba pohlavní orgány, byť bych čekal, že jako třeba ten opičák jako bude, já nevím, no, tam něco vidět. Ale tak nevím, nestudoval jsem nějak anatomii šimpanzů třeba jako. Máme druhou těhotnou. Kde je třetí? Ne, Elder. Ano, bylo o tom téma ve Vortexu, no. Ne. Už. Těhotná. Ano, jakože holky mají prsa, to je taky jako jediný, kde vidím ten rozdíl. Jo, navíc jako třeba dnešní šimpanz není takový šimpanz, jaký byl před 10 miliony lety, jo. Ještě drobnost. No, tak tohle bude asi všechno. Když se podíváme na tuhle. No, jak vidíš, tak jako páry tvoří tak velmi jako operativně, no, takže podstatné je mít ty děti. Samozřejmě, kdyby tady byla možnost, jak to obejít, že bych nemusel teda dělat ten bonding, pak jako jí zavolat do té postele a tak, jakože bych prostě přišel a šel na to, tak bych to dělal samozřejmě takhle, jo, ale ta hra to neumí jinak, než takhle, nebo nevím, jako, jestli to umí jinak. Nějaký dítě ze spontánní genetickou mutací. Jedna. No jako celkem dlouho, no, jako navíc ono to nejde jenom to tím rozením, ono musíš i minimálně ty jako genetický, ty generační skoky. To je po 15 letech, no, tak se to spočítej. Okay. No, tady vždycky je najít, to je... Ok, můžu asi používat ty smysly, ale... No, protože si nějakým způsobem oblíbili tuhletu skálu. Tak oni to umí, jo, ale funguje to jenom v určitým okruhu. Hlavně dojdou všichni, jo, takže... A to, jak funguje to, že jako na někoho ukážu a řeknu, hele, ty pojď. Tak to jsem nezjistil, no. Jak to mám jako aktivovat, jo. Protože ten neuron bych na to měl.
Vůbec celkově ta jako komunikace. Čekal bych spíš něco jako, prostě jako když máte multiplayerovou hru, jo, a tam prostě máte třeba emoty, jo, nebo takový ty věci. Jo, že prostě máte jako, že udělal, že vlastně hello a OK, not OK a tohle, samozřejmě nějak opičtině a postupně byste se otevírali, ale ne, že prostě tady jako... Tak nejde o ty emoce, jde o tu komunikaci, jo? Že prostě komunikuješ tím, že prostě zamáváš, jo? Nebo prostě uděláš jako a znamená to něco a uděláš prostě a znamená to něco jiného. Jo, ale prostě jako, jo, v tomhle smyslu to udělat, ne, že prostě chcete zavolat všechny, podržte Bčko, chcete zavolat jednoho, dejte smysly a podržte Bčko. Jo, přitom to znamená fokus na hearing, jo, a tak dále, jako... Já chápu, že ten ovladač má prostě 4 tlačítka. Že to je málo, ale... Jakože... Jo, když jste tím tlačítkem prostě si... Třeba já nevím, zmáčkli Bčko... Otevřel by se vám... Když jste to zmáčkli jednou... Jakože krátce, tak by se vám otevřelo kruhový menu, vy byste vybrali, jo, a dělali byste to třeba pro všechny, co jsou v dosahu. No, nebo když to prostě namíříte na někoho a zmáčnete, tak to děláte jenom na něho. Jo, to by mi přišlo jako ergonomičtější to ovládání. Jo, a pak byste tam měli prostě jako zavolat, jo, jako když by to bylo na jednoho, tak by přišel jeden, když bylo na všechny, tak jako... schromáždíte celou tu tlupu a tak, no. No, nicméně, já už to dneska viděl, že to zabalím, že jenom zítra potřebuji jít do práce. Jo, víte, že tady jako možnost ani uložit není, jo, je tady prostě vrátit se do menu. Já myslím, že pro dnešek to stačí, jakože ta hra je fakt zajímavá. Trošku mě štve to ovládání, byť to hraju teda jakože game is best experience playing with the controller. Ta nějaká ergonomie to ovládání mohla být trošku lepší. Ale no, prostě... No, když se tady jako podíváme, tak tady vidíte to ovládací schéma. Díky Steraku za host. Akorát přišli jste přesně když končím. Ještě tady ukazuju, jakože, OK, jsou tady emoce, koncentrace, ale to mi hra nevysvětlila, jak se používá, takže... Díky Lorde Fangre za to, že Sterakovi daroval předplatný u mě. Jo, teď mi tady naskáče miliarda followů. Díky moc. Ale říkám, končím. Zítra potřebuji do práce, potřebuji vstávat brzo. Já vás pošlu za někým dalším, jiným skvělým z naší streamerské rodinky. Jediný co, tak musím vymyslet ke komu. Zkusím, kdo streamuje. Vidím, Sterak streamoval Rimwar. Ne, žádný streamování do 3 do rána, jako potřebuji o 5 vstát a jít do práce. Ale já vás přepošlu vás k Bobrovi, který hraje klasiku. Ano, v rodince je i Frey. To má sorsy. Já vás pošlu k Bobrovi. Hraje Mass Effect, což by vás mohlo zajímat. Hele. Díky moc, že jste tady dneska byli, díky moc za ten host. Pokud chcete vidět Ancestors, přijďte ve čtvrtek od 5 hodin, bude pokračování. No. Mějte se, nazdar Ladigo a
Ve čtvrtek od pěti.